Dobře, takže jdeme na to. Ahoj všem knihomolům, vítám vás u nového videa. Vítám vás z našeho obyváku, kde točím velmi improvizovaně, protože, a spontánně, protože já, když natáčím, tak natáčím přes foťák. Samozřejmě, když to nejsou knihodny, ale jinak natáčím přes foťák a nebo teď budu nově natáčet přes tu kameru s tím mikrofonem a tak dále. Každopádně, já jsem si vždycky hrozně přála mít na foťáku takový ten výklopný displej, abych viděla knížky a teďka natáčím na mobil a já tady přímo vidím na té obrazovce. Takže, bože můj, ty vlasy. A nechci začínat takhle strašně povrchně tohle video. Nicméně doufám, tím jsem chtěla říct, že mě dobře uvidíte a dobře uslyšíte, protože natáčím tady naprosto v domácích podmínkách na telefon s rozsvícenou lampičkou ve světel tady v obyváku. Ještě na sobě mám tady tenhle super čupr svetr, kdyby mě viděla babička ještě, že mě nevidí. No, já jsem přemýšlela nad tím, že možná výhledově bych nenatáčela na foťák, ale na mobil, respektive řečeno, že časem možná si koupím lepší mobil a budu točit stabilně na mobil místo toho, abych si třeba, nevím, až se mi tenhle porouchá třeba za 20-30 let, jo, než abych zase nový foťák kupovala. No a to jsem odbočila hned na začátku. Dnešní video nechci, aby bylo nějak moc natahované, spíš by mělo být takové výstižné a přesné a doufám teda, že ta kvalita bude ucházející, že na to půjde koukat. Já vás vítám u nového videa, ve kterém vám ukážu, co budeme číst v roce 2020 a potom v roce 2021. A asi jak vidíte, tak já jsem úplně nadšená, takže já se omlouvám, asi možná budu trapná, protože já vždycky, když mám strašnou radost, tak působím o to víc hloupě a tak jako dost šíleně, no. Ale asi se úplně neubráním, protože já tady teď sedím na zemi a mám kolem sebe hradbu knih. Těch knížek je strašně moc, ale zároveň prostě ano, je to obrovská, obrovská, obrovská výzva pro mě a strašně se na to těším, protože teďka prostě ty streamy s váma, to je něco úžasného a strašně mě to nabíjí, strašně mě to baví a to společné čtení, moje osobní čtení posouvá na úplně jiný, vyšší, lepší level. Fakt to upgradeuje, protože já ve svém okolí sice ano, můžu si o tom sice jako povídat občas s mamkou, ale jinak tu knížku prostě přečtu a prožiju si ji sama a sama přemýšlím nad tím, co a jak. A pak takhle prostřednictvím YouTube sice můžu říct svůj názor, miluju tu možnost sdílet na YouTube své pocity z knih, fakt to miluju, ale ten společný stream to je o tom, že opravdu tu jednu danou knihu probíráme spolu a to je fakt jako, jak jsem říkala, to slovo upgrade, tak mi to k tomu sedí, fakt jako je to tak, cítím to tak, takže mám velkou radost. Chci se omluvit za výpadek ze své strany teď v roce 2020. Ono se toho nakumulilo hodně a už to tady asi nebudu nějak nic rozebírat. Prostě asi pokud mě sledujete, tak víte, co se tenhle rok zhruba dělo, že to byl opravdu velmi náročný rok. A vlastně pořád je to těžký rok pro nás všechny, ale já jsem prostě ty společné streamy tak nějak vypustila, moc se vám za to omlouvám. Pár jich bylo, ale většina byla vypuštěna, takže já se za to fakt omlouvám a doufám, že vám to teď trošku vynahradím a budu se o to snažit ze celého srdce a ze všech sil. Sami uvidíte, že ta frekvence teďka společného čtení bude celkem častá. Já vůbec jako nepočítám s tím, že by někdo z vás četl všechny knihy. Spíš to beru tak, že tady jako nabízím různé knihy a různé termíny a záleží na vás, do čeho se zapojíte. Můžete se zapojit do všeho, můžete se zapojit třeba do tří, nemusíte se samozřejmě zapojovat do něčeho. Já jsem smířená a počítám i s tím, že třeba někdy na nějakém streamu budu úplně sama, ale to nevadí, já si prostě když tak popovídám sama se sebou o nějaké knížce, včetně spoilerů a třeba na to pak narazí někdo na YouTube, kdo tu knížku taky četl, a to mě hodně překvapilo. Jsem zjistila, že na ta má videa se lidé dívají i jako takto právě ze záznamu, jo? Že třeba nevím, po roce objeví to video na YouTube, jo, že třeba přečtou tu knížku a vlastně náhodně objeví to video na YouTube a tak se na něho podívají a potom mi třeba píšou do mailu nebo do komentářů svoje pocity a názory z té knížky a já jsem vlastně
Původně, když jsem tuhle rubriku dělala, tak jsem ani nepočítala s tím, že tady tohle by se mohlo stát. Jo, pro mě už je zázrak, že vůbec někdo přijde fyzicky na ten stream, ale že by si ho někdo pouštěl i takhle jako zpětně. Pro mě je to stále jedno jako velké wow. Takže i z tohoto důvodu budu to považovat za takovou jakoby kroniku, dá se říct, za kroniku. A kdo prostě bude chtít, tak na ten stream přijde, nebo potom, kdo bude chtít, tak si ho pustí později. Tak, to by asi stačilo pro úvod. Co myslíte? Jinak ty vlasy. Vy mi píšete, že se vám líbí moje vlasy, ale já vám řeknu, že tohle, oni mi teď docela narostly, hele. Máme takhle, že se to tady vlastně ani celý nevejde. Když si je češu, tak si je musím trhat, protože to je fakt šílený, ale hlavně já si je takhle nechávám, protože chci darovat nějaké paní, co je nemocná, ale musím se postříhat tak, abych zase nevypadala já jak blbeček, takže ještě chvilku si je budu pěstovat, ale možná za rok touhle dobu, až budu mít všechny tyhle knížky přečtené, nebo skoro všechny, tak už to bude trošku jinak. Tak, ještě co bych řekla, je, že bych chtěla, aby ty streamy měly ještě lepší strukturu. Já jsem si to zkoušela teďka na Ví o tobě, jak jsme měli. A protože právě skrz lidi, kteří se na to koukají z záznamu, jo, jak jsem říkala, chtěla bych to vést jako nějakou určitou kroniku. Já jako takový prostě formát videa, ke kterému se kdykoliv můžete vrátit, respektive může se na něho podívat člověk, který tu knížku přečetl a chtěl by si s někým o ní popovídat, jo, prostě sdílet dojmy. Takže to je z tohoto úhlu pohledu a ta struktura se změní v tom, že bych chtěla mít ty streamy trošku jako líp propracované, jo, že lépe se na to připravit, otázky, fakt, abychom si o tom popovídali, aby to právě fungovalo i potom z toho záznamu. Plus teda vždycky na začátku toho streamu řeknu děj té knihy, prostě tak nějak celý ten příběh. A to je pro dvě skupiny lidí. První skupina lidí, to mě fascinuje, že tam takový lidé chodí, ale jako dělá mi to, jako těší mě to, jo, ale vždycky se na streamu občas objeví někdo, kdo tu knížku nečetl a nechce ji číst, ale chce si s náma povykládat o té knížce, nevím, jestli to dává úplně smysl. A potom druhá skupina lidí, kteří třeba tu knížku četli už před rokem, před 10 lety a tak dále. Zkrátka četli, ale už si ji tolik nepamatují, já to naprosto chápu, protože mám strašnou paměť já sama. Takže právě proto jsem se rozhodla vždycky na začátku to tak nějak shrnout a pokusit se říct všechno podstatné, aby ti, co nečetli, nějakým způsobem věděli a ti, co četli, ale nepamatují si, aby si vzpomněli. Takže na té struktuře se budu snažit nějakým způsobem pracovat, aby to nebyla pro vás ztráta času, ty streamy, přičemž pokusíme se vždycky v ten daný stream držet se tématu té knihy a ostatní věci pak, když tak řešit na afterparty nebo na speciálních povídacích streamech, které teda taky plánuju. Teď byl třeba ten pohalloweenský a čas od času je to fajn si s váma popovídat. No a teď teda už pojďme na ty knížky. Jak jsem říkala, je jich hodně. Je jich opravdu hodně. Není mým cílem v dnešním videu vám nějak jako přiblížit anotaci nebo o čem jsou. Spíše to takové seznámení a chtěla bych tady tak nějak asi říct, co tak nějak cítím vnitřně k těm knížkám. Takže ne vyloženě děj, ale spíš třeba proč se tu objevily nebo co od nich čekám. Ty streamy teda opravdu, ta frekvence je velmi častá, takže pro mě to bude docela výzva, protože vy nemusíte samozřejmě nic, ale já, je to závazek, jo, já ty knížky prostě musím přečíst a musím to stihnout, protože si nemůžu dovolit dělat stream jako a nepřečíst to, jo, nebo to nemít dočtené. Přičemž ještě jedna důležitá věc, samozřejmě takhle jako víc než rok dopředu na plánovací data, je to sice hezké, pěkné, ale může se stát, že to vypadne. Jo. Kdyby to náhodou vypadlo, tak se budu snažit informovat vás o tom na Instagramu, Facebooku i YouTube. Já jako fakt budu se snažit to držet, budu se snažit přizpůsobit tomu svůj život a své dny. A když budu nemocná, tak to pro mě není překážka, pokud vyloženě neodpadnu, jo, takže z mé strany se budu fakt snažit dodržet to, ale nikdy nevíme, co se stane, takže kdyby náhodou něco, tak vás o tom budu informovat a ten stream by byl přesunut, ale nemusíte se bát, že by to vypadlo prostě, jak to vypadlo teďka, teď ten rok opravdu byl jako
fakt těžký, takže toto berte jako takovou moji omluvu, že ty streamy budou hodně často. A taky je to proto, že přece jenom teď je ten lockdown a já vůbec jako nechci říkat, že ta situace se nezlepší nebo jak dlouho to bude. Určitě, já doufám, že to fakt nebude trvat, jo, takhle přes rok, ale na druhou stranu myslím si, že ta sobota o 10 večer, že to je takový čas, že já prostě tady tu rubriku, ty streamy dělám pro lidi, kteří to mají stejně jako já, že milují čtení, ale třeba nemají si s tolika lidmi možnost o tom popovídat a prostě z mého úhlu pohledu je to naprosto úžasné takhle s někým sdílet své pocity z přečtení knížky a probrat různé věci, takže proto to dělám. Pokud je mezi vámi někdo takový v tomhle jako já, že taky by to chtěl si s někým popovídat, tak je ta možnost a můžete si vybrat, do čeho se zapojíte nebo ne. Rozhodně to neberte jako povinnou četbu, jo. To když tak bude povinná četba jenom pro mě a jako povinná četba, to jako já nejsem vůbec zastánce povinné četby, jo. Povinná četba ta akorát prostě odradí, jo. Ale je to vaše svobodná, jo, fakt je to svobodné rozhodnutí, jestli do toho půjdete nebo nepůjdete. A já to teda ale přečtu. Pro mě je to výzva, ale já se na to těším, protože se tak jako hecnu a aspoň toho víc přečtu. A hlavně já jsem vybírala knihy, na které já osobně se strašně moc těším. A jenom teda možná ten malý život a laskavé bohyně, to musím přiznat se, že pro mě osobně to bude jako... Jakože se budu muset asi trošku hecnout, protože ty laskavé bohyně mají více než 900 stran a je to takový hutný, náročný text, ale slíbila jsem vám to, takže ty tady budou. Jinak, co se týká skladby, tak já jsem se to snažila prokládat, aby to dávalo smysl, aby buď tenčí knížky dorovnávaly, vyrovnávaly tlustší, nebo aby se nám tu střídalo napětí třeba s válkou. A potom hlavně takový bych řekla vrchol toho roku 2021 a bude stream o knize Na smrt, který proběhne 21. srpna. A já jsem to tak poskládala, abychom předtím vlastně měli ještě knížku Laskavé bohyně a Dobrovolníka, které by nás tak podle mě měly na tu knížku naladit, jo, když to řeknu hodně blbě. No ale já myslím, že dost teda úvodu. Poslední věc, co řeknu, je, že ten stream vždycky bude v sobotu od 10 hodin večerní a mě hodně často píšou lidi, že to je pozdě. Já to chápu. Já to chápu, omlouvám se všem, kterým to nebude sedět, ale pro mě je to taková jistota, že když to fakt jo, dělám nebo budu dělat třeba každých 14 dnů a vlastně celý rok, víc než rok, furt vlastně, tak pro mě ta desátá je jistota, že já všechno stihnu, jo? Že stihnu večerní procházku, že stihnu pejsku vyčistit zuby, dát jim léky, nakapat, že všechno prostě tady bude v pohodě, doma připraveno a že budu mít ten prostor se vám věnovat. A já teda trošku doufám v to, že ta 10 večer, že třeba od 10 do 11 probereme to nejdůležitější, jo? Nebo když to řeknu blbě, hodně blbě, takže do půlnoci snad vydrží každý, když chce, jo, třeba kafičkem se nadopovat, nějakou čokoládkou, soudím podle své mamky, která je sice ranní ptáče, ale když se občas jako na něco koukáme, tak mi vydrží klidně do jedné, takže doufám, že od té třeba od 10 do půlnoci, že to prostě nějak, je toho kompromisu, no, já myslím, že kdo chce, ten prostě vydrží, třeba s kafičkem. No a když tak vždycky je tady ta možnost podívat se ze záznamu, já potom budu normálně reagovat na ty komentáře, takže můžeme zůstat v kontaktu i po tom streamu nějakým způsobem k té knize. No a teď mi teda dovolte vám tady představit tak nějak asi rychle, pokud to dokážu, ty knížky, které jsem vybrala ke společnému čtení teď na konec roku 2020 a potom na celý rok 2021. Takže se pohodlně usaďte a já budu moc ráda, když mi dáte do komentáře vědět, jestli třeba víte, že se něčeho zúčastníte, jestli vás třeba něco zaujalo nebo tak. Já budu číst všechno, já se na všechno těším, ale jinak jako nebylo mým cílem vybrat nějaké knihy, které budou bavit všechny. Já myslím, že sami ucítíte, jaké vás to táhne víc a jaké vás to táhne míň, ale prostě převažují tu, nebo je to v podstatě skoro všechno thriller nebo válka, jo. To prostě jak nějak jako, no, každopádně ten výběr, já jsem se snažila být celkem drsná, opravdu jsem vybírala knihy, které mají výborné hodnocení. Něco z toho jsem už jednou četla, ale většina pro mě bude novinky a vybírala jsem tak, aby to, snažila jsem se fakt vybírat knihy, které jako nějakým způsobem chytnou čtenáře za srdce nebo na ně nemůže přestat myslet, jo? Které třeba thrillery jsou hodně napínavé, hodně překvapivé, výborně vymyšlené, nebo třeba knížky z války, které fakt jako jsou skvělé.
nebo nějaké i v podstatě romány pro ženy, které zanechají velký, velký takový nějaký obtisk. No, dobře, pojďme na to. Takže 14. listopadu budeme číst knihu a Krvavé svatební šaty. A já teď uvažuji, jestli to máte naopak, tak já se velmi omlouvám. Možná to máte naopak. Tak to pardon, to ten mobil, to když tak příště, nebo jednou to vyřeším, teďka pokud to máte naopak, tak se vám teda hluboce omlouvám, to mě nenapadlo. A každopádně ještě dám pod video odkaz na databázi knih, já teda nevím, jestli mi to nesmažou, ale tam jsem vytvořila seznam, kde ty knížky najdete, jo. Tak buď toho prostě, buď se k němu prokliknete, nebo ne, s naší orientaci, ale jinak seznam s daty a s názvy knih budete mít v popisku videa. Takže Krvavé svatební šaty. Je to thriller, je to útlé, proto jsem to vybrala jako první, abych jako věděla, že kdo bude chtít, ten to přečte. Je to stalking kniha, jo, navíc z pera francouzského autora, takže já opravdu očekávám a přeju si fakt jako brutální nářez stalkingu, takového toho syrového stalkingu, ta knížka doufám, že bude strašidelná, bude děsivá a fakt jako čtenáře neušetří od ničeho, jo? Takže Krvavé svatební šaty, fakt mám obrovská očekávání. Potom 28. listopadu to bude knížka Útočiště, kterou jste asi všude viděli, možná jste ji i četli už, a tady tuhle knížku mám posvěcenou i od své mamky, která ji už četla. On je to thriller, možná horor, ale jako thriller, bude se tam odkrývat nějaké dávné tajemství a hlavně tady v téhle knížce je nejvíc ta pointa, ten konec. Jo? Je to knížka, mimochodem pan autor je taky Francouz, Francouzi prostě umí, a je to knížka, která si s vámi bude hrát, která vás bude motat a ten konec by měl rozložit úplně každého, takže se moc těším, až to spolu probereme a jsem zvědavá, jestli někdo z nás na to přijde anebo budeme všichni v šoku. Potom 5. prosince. Knížka Sleduješ mě. A tahle knížka, já jsem ji sem vybrala, ona sice v Česku ještě nemá moc hodnocení, protože je to poměrně novinka, ale já jsem se hodně odpíchávala od zahraničních ohlasů. A tahle knížka má totiž úplně super námět a myslím si, že to taky bude svým způsobem jednohubka, protože má docela velká písmenka, odsazený text a nějakých 300 stránek, takže to podle mě bude rychlovka. Tady totiž hlavní hrdinka se stává influencerkou, velmi známou youtuberkou s jediným cílem. Ona chce, aby v těch mnoha a mnoha lidech, kteří ji sledují, tak aby ji sledoval i vrah její maminky a aby ho dokázala vypátrat. Takže mi to přijde jako super námět. K tomu všemu ta knížka prý otevírá mnoho zajímavých otázek k takovému jako sice velmi jako současnému a aktuálnímu, ale vlastně děsivému tématu nebezpečí sociálních sítí. Jo? A skrz to, že vy mě sledujete na YouTube a tak nějak jako fungujeme skrz sociální sítě, tak mi to přijde vlastně strašně zajímavé se o tom takto pobavit. Takže sleduješ mě. No, potom budeme číst 12. prosince knížku Řetěz, kterou mám taky posvěcenou od své mamky, protože ona ji teďka přečetla a moc se jí to líbilo. Je to thriller, ale thriller, který je taky velmi dobře hodnocený a on je prý výborně vymyšlený, že opět, jo, tady je ta hra se čtenářem, jde o to, že je rodič a rodiči, nebo prostě se unese dítě a teď ten rodič dostane za úkol, že aby zachránil to své dítě, tak musí unést další dítě, jo? Proto se to vlastně jmenuje řetěz, je to takový jako koloběh. Mamce se ten trailer strašně moc líbil, takže jsem se rozhodla, že ho sem zařadíme, protože by to mělo být super. Takže řetěz. Potom 26. srpna. Prosince, poslední knížka tohoto roku, bude stream o knize Zuzaně Dech. Paní autorka Jakuba Katalpa, zajímavé jméno mimochodem, tak ona už vydala více knížek. Já se celkem dlouho chystám na tu knihu Němci, ale ještě ji ani nemáme doma. Zuzaně Dech je jediná knížka, kterou od paní autorky doma máme. A já jsem ji sem zařadila z vícero důvodů. Mě zaujala hned, líbila se moc i Lence, Lenka Prak. A hlavně ta knížka je prý taky taková silná, že vás
nějak jako poznamená, něco ve vás vyvolá a fakt jako už kvůli těm emocím, které úplně sálaly z těch komentářů na databázi knih, jsem se rozhodla, že knížku Zuzanin dech sem zařadím a že ji stihneme ještě v roce 2020. Jinak je to knížka, která se bude odehrávat v průběhu mnoha a mnoha let. V podstatě se bude věnovat hlavně třem hlavním postavám, což je dívka Zuzana a její dva, myslím, že jsou to kamarádi, přičemž ona miluje jednoho z nich a jí milují oba dva, takže to je tak trošku jak na smrt od Viktora, teda od Viktora, od Josefa Kariky a tam právě Viktor, Karel a Sára. Takže Zuzanin dech, já se na to moc těším, ta knížka se bude dotýkat i války, nebo bude se odehrávat i během války a potom po válce, takže mnoho let. A je to taková taky v podstatě kronika, nebo tak to na mě aspoň působí, takže se moc těším, až to spolu probereme. A potom už se dostáváme do roku 2021 a 16. ledna budeme číst knihu Zatímco spíš. Děkuji všem, zejména chlapcům, kteří mě sledují kvůli hororům. Toho si moc vážím, dělá mi to radost a ten nápad, že bychom dělali i streamy o hororech, se mi hodně líbí. A možná k tomu dojde, ale v tomhle videu se teď tomu nebudeme věnovat, ale jako přemýšlím o tom a je možné, že budou ještě jakoby navíc streamy společné sledování. Každopádně Zatímco spíš to bude takový specifický stream, protože máme tu knihu, ale máme i film, jo, španělský film Zatímco spíš, který jsem už před lety viděla. Tu knížku jsem ještě nečetla, ale ten film už jsem viděla a teď teda to bude probíhat tak, že já budu číst jak tu knihu, tak budu sledovat ten film a myslím si, že to tak asi udělá většina lidí, protože ona i ta knížka v podstatě vznikla podle filmového scénáře. Což já úplně nemám ráda upřímně, já mám radši, když je napřed kniha a potom je film. Ale tohle je jediná výjimka, které to odpouštím, jo. Takže 16. ledna Zatímco spíš, ten film byl výborný, ta knížka čekám, že bude podobná a tenhle příběh rozhodně patří mezi ty, které s vámi jako ráda rozeberu a proberu, protože ono je to fakt psycho, ale zároveň ten film není jako nějak krvavý nebo on nejde na násilí, to je spíš takové to pozorování a psychický teror v podstatě, jo. Takže Zatímco spíš, na to se moc těším, protože už tak trošku vím, do čeho jdu, takže na ten stream se opravdu moc těším. Potom 30. ledna to bude kniha Když jsi odešel. Tady se nám současnost, kdy tuším, že hlavní hrdinka nějak přijde o miminko nebo o dítě, bude prolínat s minulostí, kdy bude odkrývat tajemství asi své babičky, pokud se nepletu. No nebo spíš ona zjistí, že to miminko se špatně vyvíjí, no. No, to je jedno. Teďka tady je babička, no. Babička Annie a ona začne odkrývat její život, její minulost a hlavně začne odkrývat její dávnou lásku s chlapcem, nějakým klukem a ta knížka v sobě má tu nádhernou větu a teď já to možná řeknu špatně, ale že v dešti hledej duhu a ve tmě hvězdy, něco takového. A tuhle knížku četla i moje mamka. A co s ní ta knížka jako udělala, co v ní vyvolala, už tehdy jsem věděla, že ji musím do společného čtení zařadit. Jo? Tahle knížka opravdu si myslím, že bude hodně dojemná a minimálně ve mně, protože já jsem celkem fakt jako romantik, tak asi mě i rozpláče, nebo jako 100% ve mně něco vyvolá. Jo? Takže tuhle knížku sem dávám cíleně, protože by měla být velmi silná a emocemi nabitá a fakt by toho čtenáře měla úplně strhnout. Takže Když jsi odešel, moc se těším a jsem zvědavá, co tam v té knížce nakonec bude ukryté. Potom tu máme 13. února a knížku Démonologové. A tím se dostáváme tak trošku k takovému jako malinka to jako závanu, co nás v roce 2021 čeká. My tu totiž občas budeme tak jako koketovat s literaturou faktu. Jo. Třeba kniha Dobrovolník, jo? Nebo právě Démonologové. A tady v této knížce je popsán příběh, nebo spíš to, co zažili v praxi manželé Warrenovi, což jsou Ed a Lorraine Warrenovi. Pokud jste viděli Conjuring v zajetí démonů, tak víte, nejsou vám cizí. Oni, lovci démonů, to zní možná jako až moc jako nějak, jako ne že laicky nebo povrchně, ale tato knížka
je prý výborná, jo, nenechte se zmást, to není žádná fantasmagorie, když to řeknu blbě. Tahle knížka fakt, co jsem četla, tak je výborně zpracovaná a hodně děsivá. Takže pro mě celkově to téma démonů je hodně zajímavé, my to na streamech často otevíráme, takže tahle knížka byla v podstatě jasná volba už skrz tady tohleto. A takže bude stream, kde se budeme jenom tomu a tomu věnovat a bude to chtít z mé strany i trošku větší přípravu, co se týká jakoby té skutečnosti, ale tak zrovna v tomhle já si ráda probádám, ale ty streamy musíte brát, takže já jsem jako laik a amatér, jo, že si přečteme nějakou knížku, ale mé znalosti v dané oblasti, ať už tady té, nebo i třeba o světě mi nejsou dostatečné, jo, našli byste daleko více vzdělaných lidí, jo, takže ty streamy jsou prostě taková naše, nechci říct legrace nebo zábava, ale volnočasová aktivita koníček, jo, takže musíte k tomu tak přistupovat, že já vlastně na tom budu stejně jako vy. Nebo třeba na tom bude někdo i líp, pokud tam přijde někdo opravdu vzdělaný, jo. Takže démonologové, já se na to moc těším a jsem zvědavá, jestli se u té knížky budeme bát a myslím si, že by tohle mohlo být i jeden jako z nejzdařilejších a nejlepších streamů, pokud se tam fakt sejdou lidi, kteří třeba sledují horory, zajímají se o démony, o duchy a jako jo, těším se na to, bude to zase trošku něco jiného. Tak, potom máme 27. února a to tady máme válku a máme tady Najdi Rebeku. Tahle knižka tady prostě musela být, protože pan autor píše neuvěřitelně. On fakt píše skvěle. A hlavně my jsme měli ve společném čtení i tu jeho knížku Růže bílá, černý les, která byla výborná. Já jsem ji vlastně dala i mezi nejlepší knížky za 2019. Takže Najdi Rebeku to taky byla jasná volba, že to bude. Je to love story z války, ale jak znám pana autora, tak tam nebude jenom ta láska, nebude to jen zamilované, rozhodně nečekejte Červenou knihovnu. On píše hodně napínavé, nebo ta Růže bílá, černý les byla hodně napínavá, taková jako strhující, že tam jako sice ta láska byla, ale spíš tak v pozadí a jemně. A něco podobného čekám i od této knížky Najdi Rebeku. Moje mamka ji už přečetla a Růže bílá, černý les se jí líbila víc, ale zároveň mi taky Najdi Rebeku jako odsouhlasila, že na stream jako v pohodě, že to bude fajn. No a tady ten námět, to je prostě úžasné. Máme tu teda nečekaně dva zamilované lidi, osoby, a to sice Kristofra a Rebeku. Jenže Rebeka je deportována do Osvětimi a Kristofr, protože ji chce zachránit, chce ji najít, tak vstupuje dobrovolně do SS a prostě jo, takhle půjde do Osvětimi a chce ji zachránit, takže ten námět je pro mě osobně naprosto úžasný a moc se na to těším. A není to vlastně takhle knížka, která se věnuje jako jediná dobrovolnému vstupu do Osvětimi. Vys potom ta knížka Dobrovolník právě. Takže ono v podstatě ten rok 2021 se nám ty knížky budou jako i tak hezky doplňovat, jo? Nebo teoreticky na sebe navazovat, nebo že tam budeme moct hledat spojitosti a návaznosti. Takže Najdi Rebeku. Potom Terapie, 13. března. Terapie, můj milovaný Sebastian Ficek. Já miluju tohoto autora, asi to nedokážu úplně jako slovy popsat, jak moc ho miluju. Je úžasný a doporučila bych ho úplně všem, kteří máte rádi thrillery, horory. To je prostě perfektní autor, který v Česku podle mě nemá tolik popularity a není v takovém zájmu, jaký by si zasloužil. A v podstatě bych do společného čtení mohla dát jakoukoliv jeho knihu, já jsem sem chtěla dát i Izolovaného, ale ten se bohužel už běžně nedá sehnat. Takže z toho důvodu to tady není, ale rozhodně si myslím, že to není poslední Sebastian Ficek, kterého ve společném čtení budeme mít. Jo? A doufám, že se bude tomuto autorovi v nakladatelství Anak, zdravím do Olomouce, že se mu bude dařit a budou ho vydávat dál a dál, protože Sebastian Ficek si to prostě maximálně moc zaslouží. Terapie je mnoha lidmi označována jako jeho nejlepší kniha, která je fakt jako napínavá, hodně překvapivá. A já moc nevím, co čekat, ale je to dobře, protože o to víc budu překvapená a jako rozhodně pro mě tohle bude jeden z takových pro mě osobně jakoby nejočekávanějších a nejlepších nebo nejzajímavějších streamů, protože pro Sebastiana Ficka mám fakt slabost, takže doufám, že mu někdo z vás dá šanci a že se potom na tom streamu potkáme, uvidíme a rozebereme to. Tak a pokračujeme 27. března.
A knížka Malý život. tak to je knížka, která je tu hodně díky vám, protože vy jste mi psali, ať ji sem dám a hlavně nebýt vás, tak možná tu knížku ani doma nemám, protože já se přiznám, že pro mě Odeon knihy jsou většinou, já je vnímám, já před nimi mám respekt a vnímám je velmi kvalitně, ale pro mě možná jako až moc kvalitně a knížky s LGBT tematikou moc nečtu, já jako nic proti tomu nemám, v tomhle jako nehledejte nic jako takového, spíš když to řeknu hodně blbě, asi fakt hodně blbě, ale mě to moc nebaví, jo. Já nevím, já jako já jsem romantik, miluji love story, ale takhle, abych četla nebo i filmy, tak prostě mám radši holka kluk, ale fakt to teď neberte nějak, že bych to odsuzovala, jo, ale prostě nevím, nějak asi nepotřebuju to úplně číst nebo dívat se, ale ten Malý život tady teda je a jsem moc vědavá, já pořád k té knižce mám jako velký respekt a trošku takový trošilinku část mého mozku si říká, že možná nebudu úplně pravý čtenář a cílovka, ale už kvůli vám si ji strašně ráda přečtu a strašně ráda si o ní popovídám a bude to zas prostě úplně něco jiného, protože tohle je vlastně, to bude psychologický román, který bude otevírat mnoho závažných témat, bude to vztahovka, budou tu mezilidské vztahy, budou tu těžké životní situace a nevím co všechno, slyšela jsem, že tam je tematika zneužívání, možná i drogy, já nevím, ale fakt ta knížka většinou všechny dostane do deprese a zanechá ve čtenáři opravdu obrovský obtisk, takže já jsem zvědavá, jak to budu mít já a jak to budete mít vy. A možná ji už začnu číst jako trošku dopředu, protože ona má 620 stran a jak jsem říkala, já jako jediná tady vlastně opravdu ty knížky musím přečíst. Vy nemusíte nic, jo, vy nemusíte ani na jeden stream přijít, nebo si můžete vybrat, ale já teda tímhle na sebe tak trošku jako šiju bič, ale já jsem ráda, protože aspoň jako jsem ráda, pro mě to bude výzva. Fakt to pro mě bude výzva, takže jsem zvědavá, co na to řeknu. Fakt jako dost a moc se těším. Tak jdeme dál. 10. dubna, zamkni poslední dveře. Autor Riley Sager. My jsme od něho četli kdysi dávno Poslední dívku, což byla skvělá knížka. Tady možná uvidíte. Jo, to je ona. A to byla výborná kniha. Takže jsem se rozhodla, že ty dvě další knížky jeho, protože jsou velmi dobře hodnocené, takže je dám do roku 2021, že to bude náš takový streamovací pen autor. Takže zamkni poslední dveře. Ta knížka má super hodnocení, nedávno ji četla moje mamka a byla z ní dost nadšená. Měla by být i hodně překvapivá a taková, jakože vás chytne a vy potřebujete číst a číst a číst a je to fakt napínavé a s dobrou atmosférou. Takže zamkni poslední dveře, těším se na to a tenhle pan autor patří taky mezi mé hodně oblíbené, už díky té jedné knížce, takže já jsem zvědavá, až přečteme tady tuhletu a pak ještě tu jednu, tak jestli fakt řeknu na konci toho roku 2021, hele, tohle je fakt dobrý autor. Já věřím těm knížkám, tak doufám, že nás nesklamou. Tak potom tu mám knihu Pařížský architekt 24. dubna, u které vlastně taky celou dobu, co jí mamka přečetla, tak od té chvíle vím, že ji tady musím ukázat a zařadit ji, protože tahle knížka, samozřejmě není to jako na smrt, jo, protože na smrt je jenom jedna, ale na druhou stranu od mé mamky patří 100% k tomu jako nejlepšímu, úplně k tomu vrcholu. A myslím, že mamka tuhle knížku má ještě výš než třeba Slavíka od Kristin Hanach, jo. Takže tady tahle knížka, prosím vás, i když se třeba bráníte už knihám z druhé světové války, tak tady téhle dejte šanci. Plus potom samozřejmě knize na smrt, jo. A Pařížský architekt, mělo by to být něco naprosto dokonalého, napínavého, tak trošku i thriller a hlavně velmi jako emotivní a prostě silný příběh. Tahle knížka by měla být výborná, brilantní, dokonalá, takže na tenhle stream já osobně se taky těším jako moc, moc, moc. No potom 15. května přijde takový jako hodně speciální stream, vlastně jeden ze dvou, protože jsem se rozhodla, že v tom roce 2021 budeme číst dvě série. To budou fakt speciální streamy, kde já ani neočekávám moc velkou účast, protože je to přece jenom jako závazek, že musíte toho přečíst víc. První budou série Dvory a potom ještě Hunger Games. Takže prosím vás, do série Dvory. To znamená, že 15. května na streamu mít přečtené všechno tady tohleto.
Jo, to znamená celou trilogii a potom ještě tu novelu. A já ten stream udělat musím, protože už prostě kvůli tomu Rysandovi. Mamka, když to dočetla, tak měla obrovskou potřebu si o tom s někým povídat, takže já ten stream dělám už sobecky kvůli sobě, abych si o tom měla s kým popovídat. Takže toho 15. května. Mít přečtený první díl Dvůr trnů a růží, mít přečtený druhý díl Dvůr mlhy a hněvu, potom třetí díl, Dvůr křídel a zmaru. Vidíte, že jak to četla moje mamka, takže už tady krásně ta písmenka se oloupávají. A potom k tomu připojíme i tu novelku. Dvůr mrazu a hvězd. Ať to máme kompletní. Přičemž, ale kdybyste tohle nechtěli, tak si myslím, že to nebude tak důležité, pokud teda vám nevadí spoilery, protože my to tam všechno budeme spoilerovat, ale v podstatě stačí ta ústřední trilogie, je nejdůležitější, jo? Ale dáme si to jako všechno, včetně té novelky. Bude to hodně zajímavé, říkám, neočekávám velkou účast, ale těším se na to a tohle jsou streamy, které fakt vyžadují, že jo, hodně času, protože přečíst tady tohle všechno, já nepředpokládám, že moc lidí do toho půjde se mnou, ale zase berte to jako takové specifické streamy, jo, že to fakt tam jde o to ponořit se do toho světa, do toho příběhu a probrat ho tak nějak jako fakt komplexně, jo. My budeme mít obrovské vlastně množství věcí, jo, to není jedna knížka, to je série, jo, takže je to prostě něco trošku jiného, ale těším se na to taky moc, jo. I kdybych tam třeba měla být sama, jak jsem říkala, to nevadí, třeba se na to podívá někdy někdo ze záznamu. Tak 29. května jsem vybrala tuhle knížku, která mi nepřijde zase tak nějaká, má necelých 300 stran, velká písmenka, prostě po těch dvorech to bude taková jako oddechovka. A já jsem na tuhle knížku viděla strašně moc dobré hodnocení v zahraničí. Dneska jsem se koukala znova, v Česku bych řekla, že zase tak jako nic moc extra, ale takhle, já jsem si myslela, že to bude thriller. Jako mrazivý thriller. Teďka mám pocit, že možná to bude spíš psychologické drama. Ale to nevadí, bude to zase trošku něco jiného. Tady by měly být taky nějaké zvrácené postavy, zvrácené vztahy a hlavně by tu mělo být jako obrovské a obrovský šok a twister na konci, jo? Že ten konec ještě rezonuje, že ten závěr je fakt jako hodně dobrý. Takže dokonalá zrada byla taky jasná volba, ačkoliv vlastně pořád nevím, co od té knížky pořádně čekat. Ale ono je to fakt někdy lepší. Tak jdeme dál. 12. června. 12. června si dáme prohřešek, což teďka v době, kdy natáčím tohle video, je celkem žhavá novinka, ale věděla jsem, že jsem, že tuhle knížku se musím zařadit, protože to hodnocení v zahraničí je naprosto neuvěřitelné. Já v podstatě taky nevím, co čekat, nebo spíš čekám něco mezi thrillerem a hororem. A nechci říct, že na způsob sirotka, ale tady vlastně já nevím z té anotace vůbec, jako o čem to bude, nebo jak se to bude vyvíjet, ale hlavní hrdinka má dítě, které má nějakou jako neviditelnou kamarádku nebo neviditelného kamaráda a fakt v tom zahraničí psali, že za prvé je to neskutečně napínavé, neskutečně čtivé, dobře vymyšlené a že by tam taky měly být nějaké twistry. A zkrátka, že ta kniha, když začnete číst, tak čtete, čtete a nejde to odložit. Takže proto ten prohřešek právě skrz to, že ta knížka už teď u mě osobně má tu laťku fakt hodně vysoko, tak jsem se rozhodla, že ji dám i sem. A potom 26. června, no tak to pro mě bude asi úplně, jak to říct, nejtěžší stream. No, jako já tu knížku začnu číst možná už v lednu třeba, abych měla jistotu, že ji fakt celou přečtu, a protože je neuvěřitelně hutná a myslím si, že bude náročná i jako čtenářsky, že třeba i po jazykové stránce podle mě bude hodně náročná a jsou to teda laskavé bohyně. A ta knížka možná to na tom Mopru nevypadá, jo, ale ona je fakt jako hodně tlustá. A má právě skoro těch 900 stran a to je fakt prostě hutný, hutný text, v podstatě tak trošku i jako dokument, mnoho a mnoho informací. Já jako
Já bych ji asi vyřadila, protože jedna slečna mi psala, že Laskavé bohyně fakt jako nejsou dobrý nápad do společného čtení, ale potom mi několik z vás napsalo, že právě jste si tu knížku jako kvůli tomu koupili a že se na to hrozně těšíte, takže jsem si řekla, tyjo, tak to tady prostě musím dát. Takže Laskavé bohyně budou, ale počítám s tím, že budou spíše pro okrajové čtenáře a publikum knihánková a pro mě to teda bude hodně velká výzva fakt tu knihu přečíst a snažit se ji jako pochopit, vstřebat, psát si poznámky. To bude asi hodně popsaných papírů, ale moc se na to těším. Je to pro mě fakt jako výzva. Celkově přečíst všechny tyhle knížky jsou výzva, ale tady tahle je ještě taková jakoby úplně jako niterní, jako ještě jako větší výzva, jo. Jestli to fakt všechno přečtu, jakože musím, tak ono to slovo musím není dobrý, protože většinou evokuje povinnost, ale já to beru fakt jako spíš takovou výzvu, že se prostě hecnu a fakt se na ty knížky těším. Tak jsem zvědavá, co ty Laskavé bohyně teda budou. Jo? A těším se na ten stream. Prostě tě, holka, dám. Přečtu tě. Přečtu tě úplně celou. 26. června ji už budu mít přečtenou. Těším se. Ale začnu asi jako určitě s předstihem. Potom 17. července, potom právě po té knize Laskavé bohyně jsem zase dala něco úplně takového, co bude přečtené hodně rychle, bude to hodně čtivé, takové nenáročné, ale zároveň podle mě dobré k debatě a k diskuzi. 17. července se budeme bavit o knížce Za zavřenými dveřmi od B.A. Paris, kterou jste asi už všichni četli, ale já jsem ji stále ještě nepřečetla, ale moc se na ní těším. My často i na streamech otevíráme takovéto téma dokonalých vztahů a že většinou to, co je na první pohled dokonalé, je nakonec naprosto zhoubné a strašné, anebo je tam minimálně nějaké ale. To taky často na streamech si říkáme, že když nějaký kluk je až jako moc dokonalý, takový ten princ na bílém koni, takže je celkem jako velká šance, že to bude třeba psychopat, že jo? Takže Za zavřenými dveřmi knížka o na první pohled dokonalém manželství, ale za zavřenými dveřmi se dějí různé věci. Ta knížka není moc tlustá, je napsaná velmi čtivě, má velká písmenka, bude to přečtené za chvíli a myslím si, že je to taková ta kniha, která je dostupná úplně všem v podstatě a moc se na ní těším. My jsme měli ty Laskavé bohyně a 31. července bude knížka Dobrovolník a on to tak všechno pomalinku směřuje k té knize na smrt, jo, aby nás to tak jako až potom budeme číst na smrt, tak abychom si řekli, no a my jsme četli tady Dobrovolníka a četli jsme Laskavé bohyně, to spíš mluvím fakt k takovým těm lidem, kteří ten holokaust a tak fakt jako žerou, to je blbé slovo, ale které to hodně zajímá, jinak samozřejmě na smrt můžete přijít, i když nebudete tyhle knížky mít přečtené. Nicméně jsem se snažila, aby to dávalo smysl a právě to na sebe nějakým způsobem navazovalo. Takže Dobrovolník, to je další případ té knihy, která tak trošku je jiná v tom roce 2021 v tom, že jde o literaturu faktu. Jo, tady to je taky tak. A ta knižka popisuje skutečný příběh Witolda Pileckého, který se nechal dobrovolně uvěznit v Osvětimi a potom ty 2 roky, co tam byl, tak právě zhromažďoval informace o nacistických zločinech a potom podal svědectví. Ta knižka je poměrně hutná, ona má v podstatě téměř 500 strán, jsou tam i fotografie, je to prostě literatura faktu, která by však ale měla být napsaná velmi čtivě. A předpokládám, že na tenhle stream přijdou spíš lidé, kteří stejně jako já se hodně zajímají o válku. Není to prostě klasická beletrie, není to příběh, je to něco jiného. Takhle moc literaturu faktu jsme ve streamech ještě neměli. Pro mě to bude pokus, zda to bude fungovat nebo nebude, ale skrz to, že tahle knížka má tak zatraceně dobrá hodnocení na Goodreads, tak já bych to brala jako hřích z mé strany, kdybych ji sem nedala, jo, protože fakt ta hodnocení jsou naprosto úžasná. 7. srpna budeme číst Poslední lež, což je teda ten druhý díl od autora, který se jmenuje Riley Sager a opět mám očekávání vysoká, ty knížky jsou fakt jako, nebo očekávám, že ta kniha bude, nebo že obě budou mrazivé, napínavé, dobře zamotané, se skvělou pointou.
gradujícím finále a tak dále. Takže to je ta druhá, kterou budeme od tohoto autora číst, takže 7. srpna. No a potom 21. srpna pro mě asi úplný jako vrchol toho roku. A jak jsem říkala, u filmu Mám mě rád, nemám mě rád, že to asi nebyl poslední stream o tom filmu, že se k němu po letech vrátím, tak u téhle knížky to vnímám podobně. Já jsem celkem člověk na jednu stranu nostalgický a jsem schopna se furt na něco třeba koukat dokola, nebo bych byla i schopna to, co mám hodně ráda, neustále číst dokola. A na jednu stranu je tolik filmů a tolik knížek, že asi bychom se jako neměli zastavovat a neustále se k něčemu vracet, ale já taková jsem, že když něco fakt miluju, tak toho nemám nikdy dost, jo. Takže Mám mě rád, nemám mě rád, po pár letech stream o tom filmu podle mě ještě jednou bude a tady tahle knížka bude poprvé v roce 2021 společný stream, ale nemyslím si, že by to bylo naposledy, protože já knihánkov plánuju dělat celý svůj život, co budu živa, tak to budu dělat knihánkov. A to stejné platí i pro tuhle knížku, prostě ji budu číst opakovaně a budu se k ní vracet. Takže kniha na smrt, jo. Pro mě prostě vrchol streamu příští rok 21. srpna. A pro mě to nejlepší a nejdokonalejší kniha, možná jste viděli moje video, asi teď nemá úplně smysl se tu zastavovat, protože bych se mohla zastavit na několik hodin a o té knížce povídat a povídat o Viktorovi a tak dále, takže to si nechám potom až na ten stream. A za mě je tohle fakt nejlepší kniha s tématikou holokaustu, z druhé světové války a je to prostě srdcovka, srdcovka a fakt kniha mého života, takže na smrt 21. srpna. Potom 4. září už budeme tak pomalinku směřovat k Halloweenu, protože já bych ten podzim chtěla mít, nebo to září a říjen bych chtěla už fakt mít jako takové hodně jako napínavé, thrillerové, takže 4. září si dáme knihu v ukrytu. A v ukrytu jsem sem zařadila, protože ta knížka má opět nějakou jako naprosto grandiózní zápletku nebo spíš rozuzlení, jo? Že ta pointa na konci twistra, že to vás úplně fakt, že si sednete na zadek a úplně gecnete a nemůžete se zvednout, jo? Že fakt je to super prý. Takže v ukrytu výborná hodnocení plus ten twistr, takže moc se těším, až to probereme. 18. září, tak to jsem zařadila knížku, kterou jsem už jednou četla, ale před mnoha a mnoha lety, takže já si ji moc nepamatuju, ale je to trošku něco jako zatímco spíš. V tom slova smyslu, že tady teda byla nejdřív kniha, až potom byl film, ale zatímco spíš i tady tohle, to budou streamy, kde půjde nejen o ty knížky, ale i o ty filmy, jo? Pokud chcete, tak nejen, že si můžete přečíst knížku, ale můžete se i podívat na film. Je to teda knížka Ďábel, kterou jsem fakt četla, už je to celkem hodně let, ale do dneška, i když ten děj už si nepamatuju, tak si pamatuju, že tam nebyla snad ani jedna jediná pozitivní postava. Ta knížka byla depresivní, byla špinavá a byla prosycená zlem. A já si myslím, že se to na ten podzim hodí a jsem hodně zvědavá na ten film. Takže já si tu knížku přečtu znova, protože fakt už si ji moc nepamatuju, ale podívám se i na ten film a moc se těším, protože jako zas tak moc často se nestane za život, že byste četli až takové jakoby fakt jako špinavé, naprosto neutěšitelné knihy, kde vlastně nemáte se chytnout čeho dobrého nebo pozitivního, protože všechno, co se v té knižce děje, je vlastně strašně moc zlé a depresivní a fakt jako bezvýchodné. Takže Ďábel, pro mě to bude rating, ale fakt se na to těším. Potom 16. října, tak to budeme číst knihu Našeptávač. Ta knížka má super hodnocení, četla ji i moje mamka. Je to něco mezi thrillerem, hororem, mělo by to být mrazivé, napínavé, takže Našeptávač, myslím si, že se fakt do toho předhalloweenského období bude hodit. Potom vychází stream na 30. září, to znamená, teda v září, pardon, 30. října. Den před Halloweenem a to jsem se teda snažila vybrat pomyslný vrchol thrilleru tady a je to Černá linie. Černá linie, kterou už četla moje mamka a já se na tuhle knížku strašně těším, protože by měla být opravdu naprosto dokonalou analýzou do choré mysli psychopata, prostě do zlé mysli, vraždy, násilí, brutalita. Ta knížka
fakt jako já jsem si i dneska četla znova komentáře a ti čtenáři jsou z ní hotoví. K tomu všemu autor je Francouz a víte, že jo, jak je to s těma Francouzama. Prostě oni umí a jdou až na dřeň. A ta knížka je tlustá celkem. Ona má téměř 600 stran a bude chtít se do ní jako trošku začíst. Jo? I moje mamka se do ní napřed musela trošku začíst, ale pak se to jakoby, pak přišel moment, kdy ta knížka úplně pohltila. Jo? Takže Černá linie, strašně moc se těším, očekávám velmi drsný, mrazivý, naturalistický, brutální thriller a fakt se nemůžu dočkat. 13. listopadu budeme číst knížku Černá a purpurová, což je opět tematika holokaustu, druhé světové války. Ovšem tato knížka v zahraničí neuvěřitelně dobře hodnocená. Dneska jsem se na to dívala a to hodnocení je naprosto parádní, takže já očekávám, můžu i říct, takového druhého pařížského architekta. Jo. To znamená, že jako na smrt to nedorovná podle mě, ale bude to naprosto výborné. Ten pan autor, pokud se nepletu, je Polák a on zpracoval příběh, který se opírá nebo vychází ze skutečných událostí. Taková jako zajímavá, rozhodně nevšední, vlastně i tak trochu zakázaná, nebo minimálně taková velmi, jak to říct, chci říct, že absurdní, ale taková prostě kontroverzní láska, love story mezi Polkou, židovkou a nacistickým důstojníkem, pokud se nepletu. Takže já absolutně nevím, co čekat, nebo spíš je to takové jako zvláštní na první pohled. Ale ta kniha je prý výborně zpracovaná i po historické stránce, takže já se moc a moc těším. Tak potom přijde ten druhý speciální stream, kdy budeme číst celou sérii, a to sice budeme číst sérii Hunger Games. A ono to tak hezky vyšlo, že my jsme původně tady tohle právě měli číst už v roce 2020, ale tím, že jsme to, nebo že já jsem vypadla a ty streamy tak trochu zanikly, tak my bychom četli jenom tu trilogii, ale tím, že to budeme mít v roce 2021, tak my už si můžeme dovolit tam dát i ten, říká se tomu prequel, zkrátka to, co bylo předtím, v podstatě příběh prezidenta Snowa. Takže prosím vás, budeme číst trilogii Hunger Games, ale k tomu budeme číst i baladu o ptácích a hadech. V podstatě oba dva ty streamy, jak série Dvory, tak série Hunger Games, zkrátka oba dva ty streamy čítají každý 4 knihy. Takže balada o ptácích a hadech, aneb jak to bylo s prezidentem Snowem, a potom klasicky první díl Arena smrti, druhý díl Vražedná pomsta a třetí díl Síla vzdoru. Všechno si to rozebereme, opět můžeme pracovat i s filmy, i když myslím si, že ty knížky taky budou bohatě stačit, ale prostě hrozně mě to zajímá. Zajímá mě, koho máte radši, jestli máte radši Pítu nebo Finika, a k tomu všemu no Pítu nebo Finika, Pítu nebo Hurikána, plus já mám strašně ráda Finika. A toho filmového jako extra moc. Miluju toho herce. No každopádně oni vlastně Hunger Games jsou super pro mě osobně i tím, že jsou to vlastně vyvražďovačky, jsou to survival záležitosti a já ještě navíc mám ty knížky spojené vlastně se začátky Knihánkova, protože mám pocit, že úplně moje první video v tom lednu 2012 bylo o tom, že jsem si koupila Hunger Games, jo. Takže mám to takhle fakt jako krásně spojené. Takže Hunger Games, speciální stream, na který se moc těším. No a nám už chybí poslední dvě knihy, a to sice 11. prosince. Budeme číst knihu Dva proti říši, což je taky vlastně literatura faktu, je to atentát na Heydricha. Přičemž nahlédneme i do osobního života, do soukromí těch atentátníků, pochopíme, jak to fungovalo, celý ten atentát, tak byl vlastně vymyšlen, jak se třeba připravovali, jak cvičili, budou tam i všechny následky, včetně lidic a tak dále. Je to prostě komplexní, historicky úplně jako výborně a precizně zpracovaná knížka, která ve čtenáři vyvolá mnoho emocí a moc se na to těším. Takže Dva proti říši 11. prosince a úplně poslední knížka vychází na 25. prosince. A to pro mě právě bylo těžké, jakou tu knihu vybrat, když jde v podstatě o jako Vánoce a Ježíška, tak jsem si chvilku říkala, jestli tam bude dát úplně jako oddechovku třeba vánoční, ale nakonec tam bude thriller. Thriller Dívka na kolejích. A tohle je thriller, který v podstatě taky, jak jsem říkala, u toho sleduješ
sleduješ mě, tak i tenhle thriller bude pracovat jakoby s tématikou, s takovou tu odvrácenou stranou sociálních sítí. Tahle knížka je výborně hodnocená, fakt jako výborně, je prý velmi překvapivá, mrazivá a napínavá a já jsem se teda rozhodla, že to bude poslední knížka do společného čtení v roce 2021. Tak a máme to, přátelé. Normálně bych řekla, že je možné, nebo já to můžu říct, je možné, že tam přibude ještě nějaká kniha, nějaký spontánní stream, že třeba objevím nějakou, co nově vyšla, řeknu si, tyjo, tu hned teď chci číst a chci to s váma probrat, tak dám třeba na Instagram, Facebook, YouTube, že třeba za 3 týdny stream, jako je to možné, neříkám, že se to stane, ale na druhou stranu my to máme celkem jako dost nalinkované, takže tohle se možná stane, až když ty streamy třeba budou jako méně časté. Jak to bude v roce 2022, to asi teď nemá úplně smysl řešit, ono stejně žijí tady a teď a my už tak jako plánujeme celkem dost dopředu, ale je možné, že se to vrátí třeba k tomu režimu jedna knížka za měsíc a pak tam třeba budu nějak tak házet spontánní streamy. Ale takhle jsem to naplánovala, tak jak jsem to naplánovala, jsem hodně zvědavá, jestli někdo z vás někam přijde, anebo jestli třeba někde fakt budu sama. Moc se na to těším, jak jsem říkala, bude to pro mě výzva, ale těším se na každou tu jednu knihu. Na některé se těším uvozovky víc, na některé míň, k některým mám právě spíš jako respekt, vy jste malý život nebo Laskavé bohyně. Ale opravdu na každou se těším a na každou trochu jinak a od každé čekám trošku něco jiného, ale doufám, že to je dobrý mix a dobrý výběr a že budeme my všichni spokojení. Já vám dopředu děkuju, pokud někdo z vás se nějakého streamu zúčastní. Jak jsem říkala, pro mě je to upgrade čtení, je to prostě čtení úplně v novém světle, dali jste mi nový rozměr a nejen jako knih a čtení, ale vlastně i života. Takže já vám moc děkuju, budu se na vás moc těšit, opatrujte se, budu strašně moc ráda za jakékoliv komentáře, možná to někomu z vás bude připadat, že je to takové zahlcení knihami z mé strany, ale z mé strany to bylo spíš takové, jakož zaprvé prostě teď je ta situace s tím koronavirem, hodně lidí je doma, tak se můžeme takhle více spojit, propojit, komunikovat. Já o to moc stojím a taky jsem vám chtěla dát na výběr, abyste si mohli říct, jo, tak tahle mě třeba zajímá víc než tady tahle, tak já dojdu na tu pro mě jakoby nejvíc top. A taky vám to chci tak trošku vynahradit teď tu moji odmlku. Dobrá, takže mějte se krásně, přeji vám nádherný čas, ať už je ráno, večer, noc, to je úplně jedno. Jak jsem říkala, budu moc vděčná za komentáře, abych třeba věděla, na koho se kde těšit, nebo co na to říkáte. Pokud by vás třeba napadlo něco k té struktuře streamu, co byste tam chtěli nebo nechtěli, taky napište. Prostě napište úplně cokoliv. Já vám moc děkuju za to, že mě sledujete, že se mnou trávíte hodiny, buď online na streamu, nebo takhle v podstatě jakoby offline, že já nahraju video a vy se na něho pak podíváte. Moc to pro mě znamená a vážím si toho. Takže opatrujte se, mějte se krásně a budu se na vás těšit a fakt mám velkou radost z toho, že ty streamy můžu dělat a mě to upgradeuje čtení a dává to úplně nový rozměr, takže děkuju vám, to vy jste skvělí a nebýt vás, tak tohle video teď netočím. Tak jo, a fakt jako dík za to, jak skvělí, inteligentní a úžasní lidé mě sledují, jste mi velkou, velkou inspirací a motorem k tomu točit dál. A doufám teda, že takhle přes mobil to bylo OK, to mi taky můžete napsat, jestli je to dobrý. Tak jo, mějte se, opatrujte se, mám vás ráda a pa, pa, pa. Pu, pu, pu.